Tak neváhejte a
jako poslední kousek tady máme svatební šaty, které bych se chtěla určitě vdávat každá z vás. Tak neváhejte a kupujte tyto jedinečné šaty a jako bonus můžete dostat rekomendace do aplikace zdarma. Já už jsem tady. No, jde. Zasvěť tu také slunko a vy zasvítíte. No jo, už jdu. Marceli, kde jsi zase byl? Zase jdeš pozdě. Well, Bella, je poslední metro. No, dobře, sedí. Co mi neseš, Vojto? Další omluvenka? No, pořád. Tak, dneska si napíšeme test. Můžeme si za to sami. Ale nejdřív si asi někoho vyzkouší. Sáj, pojď ke mně. A vypočítej příklad z tabule. Ne, Sáro, prosím tě, sedni si. Za co, Pane Bože, za co? Trestáš mi to prosílit. Hej, chceš pomoct? To musí spát, na to snad sílu mám. Ticho tam, nebo vám nám za 5. Ty vole, jak byl ten vzorek. Tak, končíme. Ale my to ještě nemáme. Nezajímá, jsem si kalkulačku. No, hej, tak co bude? No, asi za 5. Čo bolí? Už to skrývá tvář. Tak, máme ještě 10 minut, takže si dáme krátký zápis. Zpomaľ máš pri vysokú rýchlosť. Sáro, půjdeš se mnou dneska po škole ven? Já bych řekl, že asi jo, ty vole, asi jo. Čekám na signál, ten z tebe nepřichází, ale čekám dál. No co? Kam se ženete? Zvoní pro učitele.
Dobrý den, vítáme vás u zpráv TV Líma. Dnes vás budou provázet Karel Nasivir A Klára Vincenková. Kláro, moc ti to sluší. a ty východníku. A moc děkuju. A ráda bych uvedla první zprávu, pokud dovolíš. Ale Kláro, teď jsme si včera večer řekli, že první zprávu uvedu já. Promiň, zapomněla jsem. A přesouváme se do terénu. V našem městě se rozmáhá zaměstnanost dětí jako levná pracovní síla. Děti dělají, co mohou a co umí. Pojďte se s námi do terénu podívat. Na místě už stojí Klára. Ahoj, kolik hodin denně tančíte? 10 až 25 hodin denně. A kolik si tak asi vyděláte? Po výplatě 1000 před výplatou jsou plasto. Děkuji za rozhovor a ahoj. Podvou pozývám mikrofon, tvoj milovaný období je v pohodě, jsem slovnou živnou smysl. Ve městě Odry proběhly dny města. Spousta lidí, spousta pití, spousta vystoupení. My vám přinášíme exkluzivní záběry z hlavního dějiště. Poprosím redakci o spojení. Karle, slyšíme se? Karle, halo. Ano, Kláro, slyšíme se? Ano. Tady se vás ale přesto tě slyším. Letos na Oděvském dní je opravdu rekordní počet diváků. A právě začíná hudební vystoupení skupiny Miky. Hlásím se vám z terénu. Dobrý den všem divákům. Zdravím vás z cirkusu Ubrousek. Je tu velký zmatek a nervozita všech zaměstnanců. Z cirkusu utekly nejlépe cvičené šelmy, prý jsou velmi vychytralé, ozbrojené prý nejsou, ale může se stát, že použijí městskou hromadnou dopravu. Krátce ze sportu. Nadějná lyžařka republikového formátu Elena Balšíková vyhrála lyžařský závod z ČT4 na pivo a také se letos zúčastnila první mezinárodních závodů v Itálii, kde obsadila 2. místo. TV Líma byla opět u toho. Prosím o krátký záznam. V dubnu 2016 se v Třeboni konalo mistrovství republiky chytání ryb. Opět se měli soutěžit naši ženy skokoní, Vojtu Hendricha. Naše redakce vám přináší exkluzivní reportáž. Takže nacházíme se v největším rybníku svět, kde se každoročně koná mistrovství České republiky vyvaření a máme tady jednoho finalistu a tím je Vojta Hendrich. A teďka je posledním úkolem našeho finalisty vytáhnout hodinového souboje. Náš finalista vytáhl no, co to asi nebude. V sobotu se na Šumavě v Bobínském pralese konali 5. ročník orientačního běhu mladých talentů. Měli jsme tam i našeho favorita Jindu Matěju. Říkám měli, dodnes se bohužel nevrátil. Pojďme se společně podívat na poslední záběry tohoto závodu. Vy jste se mě na něco ptal, vy jste se mě ptal na něco, vy jste se mě ptal. Bez spěchu, šednu si do pomechu, pokračujem úkoly, šednu si do popoli. Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dám už měl jít. Ne, nesmačím, nestihnu to, nestačím, promiňte, vážení. Mám veliké zpoždění.
Kvapníka ještě nikdy nikdo nezastavil. Volejte! Záchranku! Prosím! A tohle byla poslední zpráva dnešního dne. A nyní je tady ta dojemnější část a to jsou poslední akademie našich žáků 9. ročníku. Z toho jsem vždycky na měko. Takže 9. B a jejich vzpomínky z jejich společného soužití na této úžasné škole. A úplně poslední vystoupení budou stíny minulosti s 9. A, ve kterých vám tato třída ukáže, co krásného spolu prožili. Zároveň se s vámi loučíme a doufáme, že jste se příjemně bavili. Také doufáme, že se uvidíme i na příštích akademiích. Naším úžasným a skvělým programem vás provázela Martina Hrabovská A Ondřej Dlabaja. Na příští rok. Jo. It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I tell you all about it when I see you again. When I see you again. No, a takhle jsme se změnili. S naší třídou jsme toho stihli za ty 4 roky hodně. Když pominu zničené rolety, vyrvané dveře od chlapeckých toalet a rozbitý hasící přístroj, tak jsme navštívili Itálii nebo třeba Polsko. Naše výlety byly legendární. Turistický kurz byl pro nás sice náš první společný výlet, ale hlavně jeden velký zážitek. Pády z lodiček byly na denním pořádku, stejně tak jako věčně ztracené klíče od našich chatek. Tímto se stal kemping naším druhým jménem a provázel nás na školních výletech až do 9. třídy. It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I tell you all about it when I see you again. When I see you again. Naše třída se starala o spoustu školních akcí, jako byla třeba Mikulášská nedílka. Zábava, ta nás provázela po celou dobu a útok vyhlásila především v hodinách fyziky a přírodopisu. 9. B vždycky láskovenky byla a humorem ještě více. Sklidili jsme ovace za představení ruských labutí na dnu Evropy pod taktovkou Vojty Matěji. A ani láska k jídlu nám nechyběla. Itálie byla jedna z nejočekávanějších kapitol čisté třídy. Zážitků z toho výletu je nesčetně mnoho, ovšem jízda naší spolužačky Dáji po italském kempu v kradeném nákupním vozíku za zmínku stojí. It's been a long day
KP se s vámi loučí. A sotva jsme opustili školku, poznali jsme nové přátelské prostředí a novou úžasnou osobu, paní učitelku Bobečkovou, která se o nás starala jako o vlastní další 4 roky. Právě odjíždí. Sotva jsme dojeli na Slovenskou znovu paní učitelkou Adamčíkovou, která nám tento výlet umožnila. Vybalili si věci, hned jsme se vydali na dlouhou a namáhavou cestu pod přímým sluncem spojenou s návštěvou zoo. Čekal další těžký úkol, a to seznámit se s novými žáky a novým třídním učitelem, panem Lakomým. Ale jsme zvládli a tak jsme se spolu vydali na společný cykloturistický kurz na Podhradí. Zažívali jsme mnoho zábavných věcí, třeba jsme se převrátili na kánoj. Další krásná vzpomínka byla poslední velká cesta do Itálie, která byla náročná jak fyzicky, tak psychicky. Ale zvládli jsme ji s přehledem. Snuleny na pláži jsme si užívali, přesto jsme se těšili na katu do Mirabilandie. Děkujeme naší škole, že nám připravila další krásnou budoucnost. Proč už je tohle všechno za námi? Už jdeme na střední. Teď už nám nepomůže žádné mami, však této škole zůstaneme věrní. Této škole, která nás vychovala, díky které jsme našli přátelé. To ona se o nás starala, a to hlavně v družině vychovatelé. S třídním Lakomým se nikdo nenudil. Problémy se řešily jako po másle. Respekt, ten si u nás vzbudil, proto se nedivte, že jsme se tvářili tak sklesli. Hodiny čestiny byly k nezaplacení, a to s paní učitelkou Fialovou. Někdy jsme se chovali k nesnesení, avšak byla sranda s naší paní milovanou. Matematika byla pojistná pro každého. Pan Bazola nám kalkulačky bral. Teď se v ní vyznáme, jako by byla něco snadného, a on nám všechen svůj rozum dal. Angličtina, němčina a ruština, to jsme se ale pořádně nadřeli. Neodpadla snad ani jediná, však rodili mluvčím jsme to nadřeli. Proč teď toto místo musíme opustit? Nám se tu tak zalíbilo.
Snad nám dokáže všechny starosti odpustit, v tom nám naposled odbylo. Za 9. A bych chtěl poděkovat všem našim učitelům, kteří nad námi nezlomili hůl a naučili nás vše. Všem učitelům, kteří si nechali trásat nervy, ale také s námi zažívali úžasné chvíle. Také děkujeme panu řediteli a panu zástupci ředitele, že nám vždy naslouchali. Děkujeme, že jsme zde mohli prožít naše nejlepší chvíle. Zvláštní poděkování patří našim třídním učitelům, kteří řešili naše průšviny a že jich nebylo málo. Děkujeme panu Lakomému, paní Bobočkové a paní Adamčíkové a prosíme je, aby přišli za námi na pódium. Děkujeme vám, že jste byli po celou dobu na této škole jakoby našimi náhradními rodiči. Byli jste pro nás příkladem a vzorem. Tímto se s vámi loučí 9. A. Tak tohle určitě ve scénáři nebylo, to ani mé kolegyně nečekali a já bych chtěl poděkovat a říct, že tohle jsou asi právě ty chvíle v té naší profesi, pro které stojí za to vytrvat. Já vám děkuji a do dalšího studia vám přeju hodně zdaru. A vám rodičům, ať ty vaše ratolesti jsou alespoň tak úžasné, jako byly pro mě ty 4 roky tady tímhle.